Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás všechny pozval ke snímku, který má nádherný název. Takhle musíš točit všechno, ty vole. Pěkně rozladěný. Tohle zahrajeme na závěr. I paid my dues, time after time. I paid my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I made a vlastně hnusný profil. Nemůžeš mi dělat takovýhle věci. Jakoby úplně neřekl, že bych byl nějaký skalní fanda. Je to spíš obrovská úcta k tomu, co Queen a Freddie Mercury udělali, ale tohle byla spíš jako muzikantská záležitost a výzva, která v podstatě přišla úplně náhodou, protože my jsme udělali pirátský koncert na střeše v Pardubicích a to video viděl na YouTube někdejší osobní tajemník Freddie Mercuryho, pan Peter Freestone, a nabídl nám věc, kterou se, jak jsem později zjistil, nikdo zatím ani nepokusil, a to sice udělat 1,5 hodiny program vlastně pouze z našich původních swingo-jazzových aranží na písně Queen a Freddieho Mercuryho. As far as I'm concerned, and I have sort of spoken with people, we would like you to come to Montreux in September. Well, thank you. But you have to learn a lot more Queen songs. Yeah. Okay. How much? Second one. Thank you. Thank you. Jsem přesně zeptal, jak jsem se dostal ke zpívání. To byl omyl, to byl úplný omyl. Protože já jsem vystudoval trubku a dirigování a já jsem právě byla na konzervatoři taková jako vokální skupina a já jsem hrozně do ní chtěl a oni mě nechtěli. Buddy, you're the boy, make a big noise, playing in the street. Jsem si nebyl dostatečně dobrý pro ně. To dal největší chybu svýho života, mimochodem teda. A... Dáme si zubama něco? Třeba jsem na ty fazole, kluby. Fakt, takový ty fazolky, víš? A pak to byla náhoda, protože já jsem vlastně jen tak si pro radost vlastně zpíval takhle různě na kamarádům, na narozeninách nebo tak na half playback, na muzika, na CDčku, živej zpěv. A pak mělo výročí vlastně hudební školy ve Smiřicích, kam jsem chodil jako capart, tak měli nějaký výročí a řekli, tak se pojď zaspívat. Tak jsem si tam šel zaspívat, to bylo bizarní, protože to bylo v kostele. No a pak za mnou přišel mě neznámý pan učitel Beneš, klarinetista, saxofonista a nabídl mi, abych šel zpívat vlastně s Big Bandem Aldis v Hradci Králové. Já potřebuji být všude jako štíhlonkej, víš? Jo, tak to je dobře. No, tak ta černá, víš jak. Máme asi 6 věcí ze 17. Což znamená, že jako je na tom potřeba zamakat a máme vlastně naplánované zkoušky víceméně ob týden až do toho září a v srpnu ještě, jestli se nabetu, 2 soustředění. to v takové fázi, že máme, řekněme, 6 písniček relativně hotových, pak dalších 7-8 rozdělaných, to znamená, že už jsme se na ně podívali, máme už relativně představu o tom, jak to bude vypadat, ale ještě tam chybí hodně věcí do dokonalosti a ty poslední 3 ještě budeme teprve cvičit. Raz, dva, tři a... My to stihneme, máme víkendový soustředka přes prázdniny, takže už dlouho, půl roku, 3/4 roku dopředu jsme se s klukama dohodli na tom, jak si rozplánují dovolený přes léto a tak dál, aby jsme byli schopni se aspoň 3×, 4× během prázdnin sejít na soustředku, čili zabijeme během prázdnin 3-4 víkendy společným hraním. Já sice nějaký jako ideje mám, ale on je prostě naprosto bravurní, a teď řeknu řemeslník, tak to bude znít jakože špatně. Ale on kromě toho, že je ohromně kreativní a je to skvělý muzikant, tak ty věci dokáže napsat a strašně si sedíme, strašně si padáme do noty. Kdybychom věděli dopředu, co to bude za ohromnou práci, tak bychom si to teda hodně rozmysleli, ale bylo to spíš naše nevědomá drzost, než skálopevná jistota, že to dáme prostě. To jsme samozřejmě netušili, ale říkali, OK, zkusíme to. Takže jsme vlastně s Radkem Škeříkem, jsme se sešli u mě doma, asi 4hodinová jam session z toho byla, vybrali jsme asi 200 písní, pak byly 3 další kola výběru, ale už vlastně na té jam session jsme měli pocit, že víme, jak to udělat a že by to snad i mohlo jít. Ale samozřejmě, že on ten swing taky nejde udělat ze všeho a nám šlo o to, aby jednak, když by si to poslech fanda swingu, který hypoteticky třeba nikdy neslyšel o skupině Queen, nezná ty originály, aby řekl ano, to je pure swing. Ale současně, aby fanoušek Queen řekl ano, to je Bohemian Rhapsody, nebo ano, to je Radio Gaga, ale tam je všechno jinak, že jo? Třeba I Want to Break Free v naší verzi je na 3, to je v podstatě takový valčík. Nebo We Are the Champions je něco mezi sambou a paso doble. A my jsme se hrozně báli toho, jak na to ty fanoušci Queen a lidi z kanceláře skupiny Queen a kapela samotná, jak na to budou reagovat, protože my jsme vlastně sáhli na modly. A my jsme si to moc dobře uvědomovali, že je to jistýho druhu svatokrádež tohle udělat. U mě je to hrozný konflikt s těma Queen, protože já jsem je měl vždycky hodně rád a vždycky to pro mě byla jako ohromná pieta. Myslím princip přístupu k těm skladbám, protože to je prostě zlatý fond, jako obávám se tvrdit, a je to velmi kreativní záležitost a do dneška prostě, i když ty skladby znám 20 let, tak do dneška tam nacházím nové věci, kterých jsem si třeba dřív nevšiml. Takže ona ta muzika je daleko chytřejší, než se na první pohled zdá. A to už vůbec nemluvím o textech. Například teď jsme udělali I'm Going Slightly Mad, což je vlastně z posledního oficiálního alba Queen před smrtí Freddieho Mercuryho, a to je jedna velká jazyková hříčka. Takže celý je to jako hodně crazy, i ten videoklip, i ta píseň, a Radek právě Škeřík tam vymyslel takovou jako zajímavou aranži, je to kombinace swingu a Johana Sebastiana Bacha. Jako dost těžký na interpretaci teda, ale jako fór je to úplně výborný. Tak uvidíme, co se z toho nakonec vyloupne. Are they trying to tell me something? I'm missing that one final Scooby-Doo. I'm simply not in the pink, my dears. To be honest, I haven't got a clue. Only you. I'm going slightly mad, I'm going slightly mad. It finally happened, it finally happened. Oh, it finally happened. Oh yeah, I'm slightly mad. Často jsem se potýkal s tím, jak najít pointu, to znamená, jak tam najít nějaké místo, ke kterému to všechno směřuje a jak to udělat, jak z toho udělat prostě finální konečný tvar, který drží pohromadě. Protože ty nápady přicházejí, člověk může, je to jako když člověk vypráví nějakou historku, prostě povídá a teď to chce nějakým způsobem dovést k nějakému konci, k nějaký pointě, zakončit to, udělat tečku za větou, tak to si myslím, že je hodně těžký. Není těžký schánět nový nápady a psát je, ale je těžký říct si, hele, už to je dost, už to je dlouhý, nebo je to krátký, je potřeba to směřovat k nějakému konci. Musí to stačit, kluci jsou si vědomi, skoro všichni, myslím si, že všichni jsou si vědomi toho, že to je důležitý všecko, že tohleto hraní je velmi důležitý a můžeme si na tom vlastně zkusit, na co máme. A každý to ví, každý má ty svoje noty, ví, kde tam má svoje slabiny a tak, takže je to na každém, aby se dostatečně připravil a pak na těch zkouškách vlastně už je poloviční práce, když už jde jenom o to si to sehrát. To spektrum reakcí je poměrně široký. Je zvláštní, že většina z těch oficiálních médií s výjimkou televize Nova teda to vzala tak jako, že je to snad nějaká kachna nebo něco takového. Takže oni tomu spíš nevěřejí, protože je to podle nich až příliš velký na to, aby to byla pravda. Což je zvláštní teda. Trošku mě to mrzí, ale zase na druhou stranu je to dobrý, protože s tím takzvaným halo efektem, tedy s tím, že někdo soudí člověka podle prvního dojmu, s čímž já mám bohaté zkušenosti, takhle je to vlastně i s touhle kapelou, protože vlastně soupeř pro vás nemůže udělat nic lepšího, než to, že vás podcení. Takže doufám, že to přetavíme v nějakou výhodu, ale samozřejmě, že se snažíme i sami zapracovat na nějaký jako naší mediální prezentaci a v rámci možností si myslím, že se to poměrně daří zatím. Tak uvidíme. Já musím říct, že na začátku, když jsme s Jirkou o té kapele přemýšleli, za prvé, kolik by tam mělo být muzikantů a za druhý, jaký muzikanti by tam měli být, tak řekněme z 90% ty muzikanty, který jsem si tady představoval na těch postech, tak z 90% je tady mám. Což si myslím, že je fantastické číslo. A že kluci, vlastně, který jsme oslovili, tak do toho šli po hlavě, přestože to jsou do jednoho, to jsou kluci šikovní, tím pádem vytížený až na půdu. A je dost těžký ty společní termíny volný schánět. A tím pádem o to víc si toho vážím, že prostě i kluci takhle prostě v tomhletom regionu na takový úrovni, že jsou schopní ten čas si pro nás najít a jít do, řekněme, do podniku s relativně nejistým výsledkem, jo. Protože není to big band, není to malá kapela, je to něco, co není až tak úplně obvyklý, tohleto obsazení a ten repertoár také není až tak úplně obvyklý, takže ty kluci v podstatě nevěděli tak moc, do čeho jdou, ale to, že tady vlastně už přes rok na tomhle projektu pracujeme a drtivá většina z nich se tady pořád drží toho, jak klíště toho projektu, tak z toho jsem strašně potěšený. V první řadě je to pro mě asi velká čest a zároveň lichotka, že jsou všechno výborní muzikanti a že si vybrali zrovna mě, abych jim dělal motor. To mě jako těší a moc mě to baví. Občas mě sere, když se kluci hádají kvůli píčovinám. Nicméně jsem moc šťastný, že s nima hraju. Vážně. Konečně hraju s bubeníkem, s kterým jsem hrát vždycky chtěl. Hraju s klávesistou, který jsem vždycky hrát chtěl. S kytaristou, který jsem hrát chtěl. Já jsem přesvědčený, že všechno, co člověk dělá, tak by ho mělo bavit. Na to bych odpověděl asi takhle. Pro každého člověka je důležitý nové věci, obzvláště pro muzikanta. To znamená nový žánr, noví lidi, nová práce, nový nápady. S nimi se pořád učí něco nového, veselého. To je špice. To je s těma klukama, s touhle partou a s takovýma muzikantama jeden lepší jak druhý. To je prostě paráda se tady zahrát. To jako. Že nám to dělá i spoustu radostí ve volném čase, že nikdo to nebere jako práci, ale bere to i jako součást svého volného času a způsob, jak se odreagovat. Baví mě to, baví mě hraní, baví mě swing, baví mě hudba. Jsem moc rád, že hraju v této kapele, že jsem se sem dostal. Je to i požitek to hrát, protože ty aranže jsou originální, zajímavý. já tomu zatím docela věřím, protože swingový, citlivý, vlastně předělávky cover verze popu a rocku by mohly fungovat, a jak jsme se přesvědčili už i na živým hraní, tak i fungujou, tak doufejme, že budou fungovat i ty queenovský. Ale my i přesto, že jsme si zvolili tu těžší cestu, to je nejjednodušší, je ve swingové kapele hrát prostě furt to samý dokola, co hrajou všichni, a Moonlight Serenade a American Patrol a všechny tyhle známý pecky. Jo, to mají lidi zažitý a uslyší to vždycky tak, jak jsou zvyklí to slyšet. Tohle je prostě jinak a v tom spočívá ten risk. Samozřejmě, že si uvědomujeme, že se to nemusí líbit všem, ale přesto stále ještě tomu věřím a doufám, že tomu věří i Radek Škeřík, doufám, že tomu věří celý zbytek kapely a že to bude fungovat stále lépe a lépe. Nejhorší, co se může stát, je zpívat to prostě stejně a hrát si na to, že prostě to zpívám jako Mercury. Ale já to nemůžu zaspívat jako Mercury, protože nejsem tak dobrý zpívák, jako byl Mercury. A po něm nevím, kdo to může zaspívat po Mercury. Všechno. George Michael, možná. Já ne. To víš, že se bojím. To víš, že se bojím. Jako pro mě opticky jsme prostě ve skluzu a už jako není čas a respektive toho času je málo a navíc jsou teď prázdniny a všichni se odjedou tam či onam. Bojím se toho, že to nestihneme, ale ono nám nic jiného nezbyde a já doufám, že potom v tom velkém presu, že se to jako hne o notnej kus dopředu, no. Asi tak. A jinak celý to Montreux, nikdo z nás, pokud vím, možná až na Jirku, tam ještě na tom festivalu nebyl. A tím, že tam jedeme vlastně poprvé a hnedka v roli poměrně významného čísla na závěr toho projektu, toho festivalu, tak je to veliká zodpovědnost a já beru to tak, že to je prostě nějaká laťka, nějaká hranice, přes kterou když se dostaneme s nějakým úspěchem, tak myslím si, že to pro nás bude jako hodně dobrý. Ne třeba, co se týká budoucnosti té kapely, ale pro každého z nás, jestli můžeme říct, zvládli jsme to a prostě na tohle to máme, nemusíme se bát hrát na velkém festivalu. To znamenitá kapela, zahráli si u nás v divadle a já myslím, že to není naposled, poněvadž takovýchhle orchestrů se nezříkáme. Jirka je výborný zpěvák. Jirka je prostě akorát člověk, který není průbojnej a není tak sebevědomý. Ale on zpívá, má krásně sametový hlas. Že je v tom vlastně opravdu jedinečnej. Když se podíváte moc doleva a doprava, teda na to malé území mezi Aší a Ostravou, tak v podstatě neznám nikoho, kdo by to dělal tak. Já Jirku znám, jsme kamarádi 15 let a opravdu upřímně říkám, že si ho velice vážím, že je to velice dobrý zpěvák, který má krásný, sytej hlas, který v podstatě nemusí vymýšlet žádný brikole. Hrajou pěkně, myslím si. Mně se vždycky líbí, když někdo umí hrát na nějaký hudební nástroj. Já jsem to někdy, jsem tady na první Prague Pride a předtím hrál super kapela Pirate Swing Band. Velká zábava. No a úplně největším překvapením samozřejmě byl pan Ševčík, který jsem taky neznala. Bylo divný, že jak to, že o něm nevím, že tak dobrý. Ono vůbec nezáleží, jestli zpívá swing nebo něco jiného. On by to stejně ustál. Ale já si myslím, že k jeho vlastnostem se tohleto docela hodí a jemu se samozřejmě tato muzika vždycky líbila a měl k ní blízko. A jsem rád, že jsem slyšel, jakmile jsem překročil práh divadla, takže jsem slyšel zvuky tohohle známého a věhlasného bandu. Jsem za to vděčný jemu, protože je to rozhodně další barva v těch našich vodách muzikantských a je to moc příjemný, takže mu držím pěsti a doufám, že to dotáhne daleko. A taky moc mi se líbilo, jako dobrý zvuk, jako dobrý sound mají a ty písnička mi se líbí, prostě jako velmi dobrý, moc mi se líbilo. Jak se říká, z toho krku mu to leze strašně půvabně, příjemně, taková ta krásně nadmíchaná barva z tenoru a baritonu. To je spojení toho, co mám asi nejradši v muzice, a to je dobrá rocková, kvalitní, melodická píseň, a to je skupina Queen a hlavně Freddie Mercury a interpretace vlastně big bandu, swingového big bandu. skvěle aranžovaného, což je důležitý říct. I am very much lucky that it's only 2.5 more weeks and then Montreux. I go, then the Pirate Swing Band will be with me, it's going to be wonderful. Jiří Sevcik mě překvapil velice milé a tímto ho zdravím. A přeju mu hodně štěstí, aby v té soutěži uspěli. Mně se to, co Jirka dělá, moc líbí. Je na tom hodně z nás to, že Jirka sám je vlastně vzdělaný hudebník, což není u nás tak úplně pravidlem. Má to základní vzdělání velmi široké. Sice hrajou překvapivě, že jo, některé věci aranžované, ale tak jako co by. V pohodě to bude, já si myslím. Přeju jim hodně štěstí. Jestli jedou nějaký festival nebo co to je, ať tam uspějou. Já když se postupně dozvídám, co tam bude všechno za lidi, v publiku, který sami jsou naprosto legendární osobnosti prostě v té muzice za poslední století, tak jsem z toho dost špatnej, teda se přiznám. Jo? Není to o tom, že člověk, samozřejmě když vylezeš na to pódium, musíš věřit tomu, že to, co děláš, má smysl a že to snad dokážeš udělat dobře. Ale tohle je spíš o jakýmsi druhu pokory, která si myslím je úplně stejně důležitá jako to, že věříš tomu, co děláš. Ale jde o to, co předvedem tam jako nebude druhý pokus. Proto prostě je to tak těžký. Ale přesto přeze všechno, co jsem řekl, a to nechci tady jako působit nějak jako připosraně, sorry za to slovo, ale jako moc dobře si uvědomuji, o co jde. A ono je to tolik, co je potřeba připravit na ten koncert, i ty vizuální věci, nejenom to hraní samotný, že já se přiznám, že na pocity moc teď není čas, takže musíme prostě napnout cíli k tomu, aby to vypadlo co nejlíp, překonat prostě nějaký třeba rozdílný pohledy na maličkosti, které samozřejmě jsou, protože 14členná kapela je 14 individualit, ale já doufám, že vzhledem k tomu společnému cíli, který tady máme, a protože jsme si dali za úkol tady býti opravdu tou největší ozdobou této akce, což je možná bláhový, ale my věříme tomu, že bychom to mohli zvládnout, tak vzhledem k tomuhle úkolu asi nezbývá, než zatáhnout za ten společný provaz a to takže rázně a doufat v nejlepší a věřit v nejlepší. Tady je něco zvláštního v tomhle místě, já to nedokážu popsat, to je nepřenositelná zkušenost a shodli jsme se na tom v podstatě všichni, že tady je něco takzvaně v luftě a funguje to tady prostě. Takže uvidíme, jestli to bude fungovat i hudebně. No. Tak asi tady opravdu nějaký genius loci zjevně je. My si ten genius loci na to, abychom tu mohli bydlet, dovolit nemůžeme, ale za ty 3 dny, co tu jsme, si ho hodláme pořádně užít. I pays my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes I've made a few. I had my saros and kicks in my face, but I come through. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. I thank you all, but it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I gotta lose. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. Just keep on fighting. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. I'm not sure if you like swing, but I know Freddie did like to experiment, for instance, because he brought opera with rock, with Barcelona. So I think he would go along with any new ideas, because Freddie didn't like to stay in the past. He always stayed in the present and the future. So I think he would find it quite exciting, but we'd have to listen to it first. Já jsem skutečně velice nadšený z toho, co jsem tady viděl a slyšel, protože neznám v Česku jinou kapelu, která by si mohla tohle dovolit, aby udělala v Montreux takový koncert, jako udělali kluci. Pirate Swing Band tonight with their arrangements of many Queen songs and probably one of the biggest surprises of the evening. It was fantastic. It was very I've never heard Queen songs played that way ever. And it was actually brilliant. I thought it was fantastic, really wonderful. And I think everybody here enjoyed it, and because you could dance, it was swing. But we were trying to work out, all the Queen fans tonight were trying to work out, every time you started a song, they were going, what song is that? What song is that? Until you got into it, and it was amazing. I loved it, actually loved it. The Pirate Swing Band were amazing last night. They had the fans dancing, they had the fans clapping and cheering. That's what it's all about. It's taková zvláštní směs emocí, víš, na jednu stranu to bylo úžasný, ta energie z těch lidí a to, že nás chtějí poslouchat, i když jsme jim sáhli na jejich miláčka, se trošku obávali toho, protože to jsou ty puristi takzvaný, že takový ty skalní fanoušci. Je to jakoby, že teď jakoby je po něčem, k čemu jsme sbírali energii a makali na tom vlastně rok. A byla to ohromná motivace a teď je otázka, jako, co bude dál, nebo spíš, jak to něco bude dál. Mě zajímalo, co ti řekl Radek. Kámen za srdce mi spadnul už před týdnem, po poslední zkoušce, kdy jsem zjistil, že to zahrajem skutečně. A teď se změnilo něco málo, teď jsem klukům říkal, že mám poporodní depresi. To je to, když já mám 2 děti a vždycky, když manželka porodila, tak je to tak, že prostě 9 měsíců něco nosíš v tom břichu, pro něco žiješ a najednou to je z tebe venku a vlastně hledáš něco jiného, nějaký jiný hlavní téma toho života. Hlavní téma této kapely bylo tohleto vystoupení, který si myslím, že se velice vydařilo, kluci si to užili a lidi tady, co tady stáli a poslouchali nás, tak si to užili taky, tutově. Dopadlo to tak, jak to dopadlo a myslím si, že to dopadlo velice dobře. Fantastický. Jedním slovem perfektní. Dneska to byla špice, byl to jeden z nejlepších koncertů, co jsem odehrál a co jsem měl možnost si zahrát. Byl to takový dynamický, veselý, hravý a já bych řekl uvolněný, v dobrým slova smyslu. Takže atmosféra na pódiu během toho koncertu byla velmi uvolněná, byla příjemná. Ty faninky, jak na nás koukali, to byl moc nádherný pocit. Nejlepší z celého večera. Největší odměna ty lidi. Jak říkám, pro mě to byl jedinečný zážitek. Myslím si, že jsme si to všichni užívali. Tady to prostě explodovalo. Tam to muselo být a dali jsme to se ctí, myslím, no. Nervy, protože nás Radek zásobil takovýma notama, kdy jsem nikdy nehrál v 6 Bčkách a v 6 kříkách, takže pro mě to byly nervy netakaně, abych to zvládnul, abych to někde nepodělal. No. V prosinci teď jdeme do studia a vlastně i kvůli tomu, nebo hlavně kvůli tomu, že právě pan Jim Jenkins z týmu skupiny Queen nám nabídl, že vzhledem tomu, že je to prý velice zaujalo, tak jsou ochotní a nabídli nám, že budou distribuovat ten nosič v zahraničí. Takže v podstatě jakoby ten nápad zešel od nich, nikoli od nás. My jsme si ani nemysleli, že by to někoho zas až tak zajímalo, ale zjevně opak je pravdou a my jsme z toho samozřejmě nadšení a dáme do toho všechno a moc se na to těšíme. Sometimes I feel I'm gonna break down and cry. Nowhere to go, nothing to do with my time. I get so lonely, so lonely, living on my own. Sometimes I feel I'm always walking too fast, and everything is coming down on me, down on me. I go crazy, oh so crazy, living on my own. Sometimes I feel nobody gives me no warning. Find my head is always up in the clouds, in the dream world. It's not easy, living on my own. I don't have no time for the monkey business. Tee-do-da-da, tee-do-da-da. I get so lonely, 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 yeah. Got to be some good times ahead.